Miroslav Švandrlík, Důkaz ze záhrobí aneb Poslední zločin markýze de Sade. Snad už po 50. byl pan Trubač zván na spiritistickou seanci a vždy neúspěšně. Je to všechno naivní mysticismus, odpovídal, anebo cílevědomý podvod. Posmrtný život je nesmysl, neboť člověk je pouze organizovaná hmota. Kdo říká něco jiného, ten lže, a kdo lže, ten krade. A se zloději nemám zapotřebí se stýkat. Pan Trubač byl zásadový člověk. 51. pozvání však přišlo zcela nečekaně od kypré vdovy Slavíčkové. Tato dáma se panu Trubačovi velice zamlouvala, neboť z ní dýchalo živočišno a ani v nejmenším nepřipomínala nedomrlé stíny posmrtného života. Leč i ona zřejmě propadla mystice a značně jí holdovala. Pane Trubač, říkala mu, inteligentní člověk nemá mít předsudky, ba právě naopak. Jeho povinností je podívat se na vše vlastníma očima a stavět argument proti argumentu. Člověk je organizovaná hmota, hučel pan Trubač. To věděli už klasici a já to vím rovněž. Pro mě existuje jenom věda. Máme teď nové médium, předla vdova Slavíčková. Je to promovaná filoložka a velice milé děvče. Máme s ní nesmírné úspěchy a duchové velikánů přicházejí jako na objednávku. Minulý týden s námi hovořili Goethe, Shakespeare, Edgar Wallace, Mozart. V pondělí nás navštívil Cervantes, Hitler, Eliška Krásnohorská a Konfucius. Všichni k nám promlouvali ústy našeho média. Podvod, mávl rukou Trubač. Promovaná filoložka. Už to ve mně budí podezření. Nesmysl, humbuk a šálení smyslů. Ale někteří velikáni se zhmotnili, triumfovala vdova. Z uší média proudila bílá pára, vznášela se nad jeho hlavou a dostávala obrysy lidské postavy. Přelud, halucinace a klam, odtušil pan Trubač. Ale proč se nepřesvědčíte, zaúpěla paní Slavíčková. Zvu vás srdečně na dnešní seanci, nebo se snad obáváte, že by tam váš materialismus vzal za své? Já a že se obávám, zvolal pan Trubač. Mé názory nemohou být nikdy vyvráceny, neboť stojí na vědeckém podkladě. Té seance se zúčastním a odhalím podvody, ať je bude páchat kdokoliv. Madam, dnes večer mě můžete očekávat. Seance u vdovy Slavíčkové se zúčastnilo 12 lidí obojího pohlaví. Přítomní byli většinou starší, vážení občané, oblečení jako na koncert České filharmonie. Pergamenové tváře, obřadné potřásání rukama a teoretické úvahy o posmrtném životě, to pana Trubače vydrážďovalo až k nepříčetnosti. Pouze díky diplomacii vdovy Slavíčkové neexplodoval a nevybílil to mystické hnízdo jako venkovskou hospodu. Potom přišlo médium. Bledá dívka s rozpuštěnými černými vlasy veplula do pokoje, jako by pro ní neexistovala zemská přitažlivost. Pokynula všem hlavou, nepatrně se usmála a posadila se do čela kulatého stolu. To byl povel i pro ostatní. Společnost si sedla kolem stolu a sousedé se vzali za ruce. Pan Trubač seděl vedle vdovy Slavíčkové, zatímco z druhé strany se chápal jeho ruky trudovitý pán s šedivým ješkem. Pak někdo zhasl světlo. Počkat, vykřikl pan Trubač. Proč se zhasíná? Rád bych si ty duchy pořádně prohlídl. Kdo si mu netrpělivým hlasem vysvětlil, že nejen každá hra, nýbrž i každý vážný experiment má svá pravidla. I řada živočichů potřebuje noc ke svému intenzivnímu životu a z duchy je tomu nejinak. Nemůžeme jim předpisovat, jak se mají chovat,
ale sami se musíme přizpůsobit jejich možnostem. Pan Trubač co si zamumlal, ale ucítil stisk ruky vdovy Slavíčkové a toho přimělo k tomu, že zmlkl. Za to začalo mluvit médium. Křehká promovaná filoložka nejprve delší dobu vzdychala a propadala extázi, aby posléze pronesla hlubokým mužským hlasem. Býval jsem zvyklý na vybranější a zajímavější společnost, než je tato. Je trapné být otrokem otroků, i když za jistých okolností si člověk nemůže vybírat. V místnosti to zašumělo nebolí. Tohle přece není Jan Neruda, zvolala jedna z dam. A my s manželem jsme na něho intenzivně mysleli. Kdo jsi, duchu? Zahýkal kdosi. Rci nám své jméno. Jsem Markýz de Sade, odvětilo médium. A ačkoliv duchové nemají tak vyhraněné chtíče jako lidé, způsobilo by mi dost radostí, kdybych vám mohl do kávy nasypat arzen a chvíli sledovat vaše zažívací potíže. Pane Sade, zabublal mužský hlas, my sice nejsme šlechtici, ale na rozdíl od vás víme, co je slušnost, pořádek a morálka. Vyvolali jsme vás pouze z vědeckých důvodů. Ze stejných důvodů bych z vás zaživa stahoval kůži, odpověděla promovaná filoložka nádherným hlasem. Pane Sade, zašvitořila jakási dáma, mohl byste se zhmotnit? Udělejte nám to kvůli. Médium proneslo sprosté slovo, ale pak se děly velice podivné a záhadné věci. Z ucha promované filoložky se počalo řinout cosi mléčně bílého, stouplo to nad hlavu jako kouř a začalo se to srážet v obrazec, který se ustavičně měnil, rostl a mohutněl, až konečně nabyl obrysů lidského těla. Tato podoba ovšem nebyla dokonalá, spíš to připomínalo krejčovskou panu, pohupující se ve volném prostoru a zcela ignorující zemskou přitažlivost. Společnost zahučela překvapením a posvátnou hrůzou. K tak znamenitému a přesvědčujícímu zhmotnění v této místnosti dosud nedošlo. I pan Trubač byl v prvním okamžiku šokován. Valil na ten div oči, svíral křečovitě ruce svých sousedů a přetěžce dýchal. Ale pak si vzpomněl na vědu a na své zásady. Podvod, vykřikl nepřirozeným hlasem. Šalba a mam, posmrtný život neexistuje. Člověk je organizovaná hmota. V tom okamžiku to mlasklo a pan Trubač cítil, kterak obdržel důkladnou facku, ačkoliv ani jeden ze sousedů nepustil jeho ruku. Bylo to nesmírně podivné. Facka není žádný argument, zvolal pan Trubač. A já na pouťové triky nenaletím, z toho jsem již vyrostl. Jste-li pan Sade, tedy mi to dokažte způsobem, o němž bych absolutně nemohl pochybovat. Za svého života jste hýřil nápady, prokažte tedy svou originalitu i po smrti. Nastala chvíle hrozivého ticha. Přítomní tuhli děsem nad Trubačovou odvahou a Markýz zřejmě připravoval nesporný důkaz, který byl na něm požadován. Pak se ozval řezavý smích. To, že vycházel z hrdla něžné dívky, znásobilo panující hrůzu. I pan Trubač se proti své vůli začal chvět a znovu ten neklidný, krutý a ďábelský smích, jakého je schopen jen netvor nebo satan. A pak se to stalo. Vdova Slavíčková zachroptěla, pustila ruce svých sousedů a zhroutila se na židli. Světlo, vykřikl pan Trubač, rozsvíťte světlo. Trvalo to několik vteřin, které se zdály věčností. Pak se rozsvítil lustr a veškeré nepřirozeno naráz zmizelo. V čele stolu se probouzela promovaná filoložka,
a nechápavě mžourala očima. Zájem přítomných však patřil vdově Slavíčkové, která doslova visela na své židli a nejevila známky života. Ani to nemůžeme očekávat od člověka, který má proříznuté hrdlo. Na podlaze nedaleko kaluže krve ležela krásná zdobená břitva. Přivolaní pracovníci kriminálky neměli mnoho práce. Břitva byla zcela nepochybně vražednou zbraní a na její rukojeti s velkým vykládaným S objevili kriminalisté zřetelné otisky jediného člověka. Patřili panu Trubačovi.